Takže já vás vítám u dalšího videa z Unity a máme tu dneska tutoriál, pokud jste si přečetli název videa, tak už víte, že to bude na blikající světla. No a to je vlastně, pokud určitě znáte z hororových her nebo i z jiných her, jak je prostě třeba lampa a ta bliká. Základní jdete chodbou a blikající světla do hororovek úplný základ a dá se použít i do jiných her. Takže to si tady dneska ukážeme, takže můžete si stáhnout buď nějakou lampu nebo něco, anebo si prostě vytvoříte nějaký světlo. Já teď nebudu zdržovat se hledáním, to už si každý vytvoří, co chce za světlo. Já si teda vytvořím nějakou jednoduchou jakože lampu. Takhle ji sem šoupnu. Tak. Ještě jednu. Takže vytvoříte si nějakou lampu nebo cokoliv, nějaký zdroj světla. Nebo můžete klidně udělat, že ta baterka v ruce, co má ten člověk, že mu bude blikat, to už je na vás. Tak já tady mám nějakou základní jednoduchou lampu. Tak, teď si vytvořím nějaký to světlo, který teda bude blikat, takže dám si spotlight. Vytáhnu ho někam semka. Joj. Tak, máme ho tady. Dám ho teda, ať svítí tady pod tím. Tak. Co tady, proč je tady ta tmavá čára, co to je? Co to má znamenat? No, to nevím. Tak, teď si zvětším dosah, aby to svítilo až na zem. Trošku to roztáhnu. Tak. A teď, když to pustíme, tak si můžete všimnout, že mám teda tady svítící lampu. A teď chci, aby blikala. Takže si udělám, jakože je rozbitá prostě. Tady si uděláme nový skript. JavaScript, pomenujeme ho třeba blikající světlo. Tak. Přepnu si na anglickou klávesnici. Otevřu si monodevelopera. Tak, to si tady smažu. A udělám si teda nějakou proměnou, což bude vlastně, jak rychle to bude blikat. A tu si zatím nastavím třeba na žádná celých 700. Tak, potom si dám ještě jednu proměnou, což bude, samozřejmě nemůže to furt blikat jako stejně, sekunda, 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 ale musí to být nějak náhodně, takže si tady udělám nějakou tu proměnou, což bude randomizer. A teďka si tady uděláme, že pokud bude randomizer na nule, tak bude teda světlo zapnutý. A pokud teda nebude randomizer na nule, tak světlo bude vypnutý. Takže máme jednoduchý skript zatím, a to je rychlost, jak rychle to bude blikat, randomizer na nule. A pokud je randomizer na nule, světlo svítí, pokud je randomizer na jiném čísle, tak světlo nesvítí. Tak, teďka kdyby byl randomizer furt na nule, tak to vlastně bude furt svítit. My teď teda musíme tady dát, aby randomizer nebyl furt na nule, musí se měnit. Takže dáme, že teda randomizer bude náhodný a bude to v rozpětí žádná 0 až 1,1. To už si můžete vyladit, jak chcete sami. A ještě musíme napsat, že to každou sekundu, každou jakoby, jestli to bude ten random by, proč mi to tady píše, proč tady je dva, co to je, takhle to chci, tak, a čekat teď. A napíšeme teda tady rychlost. Takže teďkom vlastně máme
že ten randomizer se mění od 0 až do 1,1 a mění se to teda rychlostí, kterou tady máme danou. Tak teď, když to uložíme, nasadíme to na to světlo. Mám tady tu rychlost, můžete se podívat. Zapnu. A světlo bliká. Počkat, jak to, že bliká takhle málo? No to je jedno, prostě vidíte, že to máme jako z těch hororovek, světlo bliká, můžete si to změnit, když tady místo žádná celý 7 napíšete třeba 1. Vidíte, že to blikne jenom fakt občas. Vy furt to svítí. Prostě to bude blik, jenom občas se to změní. To už záleží, jak si chcete nastavit. A naopak, když tam dáte třeba hodně málo, když dáte třeba takhle, tak to bude blikat často. Vidíte, že to bliká opravdu hodně. Takže to už je jenom na vás, jak si to vyladíte, jak se vám bude líbit blikající světlo. Tak tohle byl takový kratší díl, jenom teda na ty světla, pokud byste někdo chtěl dělat hororovku. Jinak strašně vám děkuju za podporu u téhle Unity série. Ten první díl už je vlastně moje nejsledovanější video. Už mám přes 3000 zhlédnutí, takže vám strašně děkuju za podporu, za zhlédnutí, za lajky, za odběry. A budu teďka ty videa z Unity dělat častěji, aspoň dvakrát, třikrát do týdne. Pokusím se dělat, takže vám strašně děkuju, budu rád za like, odběr, sdílení. A tohle by bylo k tomuhle videu všechno, děkuju, že se na mě koukáte a mějte se.